Tak lidi, my vás tady vítáme při hře Antrn za mikrofonem a srdce Z. Máme mašinku z workshopu, říkám to správně. Ano. Jak ano, lidi? Jinak vypadám já takhle, akorát že zezadu. Hrajem na svém serveru přes Tangle. Doufám, že to vyslovuju dobře. A jinak je to zkušební test. Jo, nic. Trošku jsme si něco předpřipravili, aby jsme vůbec tady něco měli. Tamhle máme svůj base. A možná, že je to i čepice, ne? A ta osoba... Kde pak je? Jo. Ta osoba... CCMM... Zkoumá, jak nadspat koleje tady do toho vagónu, že jo? Jo. Samozřejmě, že já mu ujedu. Neujedeš. Ujedu. A jeden. Už to jede, vole. Slyšíš ten zvuk? Zvuk slyším, ale nejede. Jsi to rozbil, před chvílej to jelo. Hru musím mít... Co? Teď jsem chtěl něco říct a ty jsi... No. A proč jí ne to? Dělej, já ji pichnu. Aha! Dobře. Počkej, já jedu! Chci nastoupit! Orville, parchant! Nastoup! Jak brzdíš, ne? Ty, on s letadlem to neumí, no. Dělej za celý, pust k tomu. Pravýho řidiče. Tak si jívám. Tak, úplně. Jedem. Dobrý, ne? Dobrý, jedem. No, počkej. On to asi nezatáčí. Jo, zatáčí to ty, ale jedem. No, tak já zacouvám. Má to zpátečku, doufám, že jo. Ty vole. A jedeme do Teska, nebo jedeme do Kauflandu. Ne, jedeme na burgery, do Mekáče. Sice to má jezdit po kolejích, ale takhle to taky funguje. Jak můžete vidět, jedeme, jo. Nejsou to žádný cheaty, ale... Ale tak možná. Sranda. Nevím, kam jedem. Hele, zabijem prase. Prasata. No! Ne, sakra. Jsme na letišti. Pauza. Počkej tady. Jo. Je. Dobrý den. No a je to v prdeli. Pan strojvůdce, rychle pryč a mizím. Na skle. Vy se vás nechtěli naštvat. Je. Takhle se mi hraje lépe. Uděláš nám karbanátky. Udělej karbanátky, jo ne. Počkej, policejní box. A jo, Vesta, tu si beru já. Stůj, parchante, máš lízátko? Ne. Tak jo, no. A jdeme na tu letiště. Tady nic, hele, kolta, to si beru taky. Tak to vem. Na tu letiště tam nic není. Na tu letiště mě to odpojí, takže se asi rozloučíme. Jo. No a to by bylo všechno pro dnešek, pro úvod. Možná, že fakt spustíme takovou menší sérii. Pokud to půjde a bude čas. Čau. Tak co je, ty nepozdravíš? Ahoj.